Dámy a pánové, dobré odpoledne, nebo večer, nebo která část dne je podle definice. Já už jsem se vyspal během jedné z předchozích přednášek, takže... Ale bohužel naprosto neřízeně, to ne, že bych to zamýšlel. Tak kdo budete potřebovat, jak se vyspěte během této dílny, já to nebudu brát osobně. Já doufám, že nás nevidíš. No to jo, já bych hrozně rád, kdybych šel otevřít okna, ale bojím se toho, že... Už nebude zavřít. Jak jsou zatím ty... Jo, je to málo dýchat. V okamžiku, když omdlí první, tak se pokusíme vyvětrat. Motivací pro tuhle dílnu je setkání, jedno se setkání v Brně, které zase bylo motivováno tím, že jsem po 20 letech výuky zjistil, že vůbec nerozumím elektrochemii. Přesně řečeno, že jsem zjistil, že to, co jsem dětem suverénně vysvětloval, že to přece takhle funguje, tak mi samotnému došlo, že tam mám logické lapsy, které prostě nesedí na sebe a že to je celé špatně. Dokonce jsem po roku snažení našel tu knížku, odkud jsem to okopíroval, ta tvrzení. Už vím, kdo za to může, to elektřina kolem nás. Ale tak ta knížka je jinak perfektní, jenom ta elektrochemie tam dostala trošku jako zabrat. Takže a kouzelné bylo, že když jsem přišel za chemikama, tak mi řekli, že tomu taky moc nerozumí, že jako prostě já nerozumím té chemii, oni nerozumí té elektřině, tak je to taková zrovna věc někde na rozmezí. Dokonce jsem ze zoufalství kvůli tomu přečetl vysokoškolská skripta fyzikální chemie, ne, že bych jim rozuměl teda, jako, ale oni chemici mají úplně jinačí jazyk, úplně jinou češtinu než fyzikové. Ale zjistil jsem, že oni to moc neřeší, prostě oni tam řeknou, že vznikne potenciál. No potenciál je rozdíl, ale proč? To není podstatné, on tam vznikne a s tím se pracuje dál. Já jsem takový ten vrták, jako který se prostě dívá, jako proč by to tam mělo něco vznikat a nejradši na úrovni jontů a tak. No tak, zkusil jsem se v tom další dobu hrabat, zatím mě nikdo neřekl, že to je úplně špatně to, co říkám. Pár věcí jsem se naučil úplně nových, teda to říkám na rovinu. A hlavně se podařilo poskládat pár činností, které se můžou dělat celkem bez problémů a rychle s dětskama. Takže to, co tady dneska budeme dělat, bude kombinace. Jednak já budu předvádět nějaké jednoduché učitelské experimenty, které můžete snadno dělat. A jednak vy budete v roli žáků, kteří budou si něco testovat. S tím, že cokoliv z toho, co tady děláme, se dá libovolně rozšířit. To znamená, já to mám teda primárně chystáno pro základku, takže některé věci prostě budete... Vy budete na úrovni těch dětí, jak to dělám v osmičce. To znamená, budete dělat jednodušší části. Na střední škole, pokud to budete chtět udělat jako laboratorku, tak i chvílema naznačím, kam se to dá rozšířit, co všechno radím. Už je tady. To je Zdeněk? Jo, to je vlastně. Radim nemá tentokrát rakety? Tak, bude to tady trošičku divoké, protože to vybavení mám celkem hodně a bohužel není v tom provedení, jak jsem zvyklý třeba z mechaniky, že prostě mám hotovou věc, ukážu, odložím druhou věc. Bude to takové jako vytváření aparatur. Já to třeba zvládnu, jako, možná. S tím, že na začátku vybavení. Tohle sem nepatří. Tak, to, co pokusy budu dělat. Tak, co k tomu potřebuji? Kyselina sírová. Když si koupíte v provedení akumulátorová kyselina sírová, tak to není chemikálie, nemusí být zavřená ve speciální skříni a nepodléhá kontrolám. Protože je to pro akumulátor. Kdybyste měli kyselinu sírovou koupenou ve stejné koncentraci jako chemikálii, tak už je to špatně, tohle je v pořádku. Tak, další chemikálie, která ještě... Prosím? To je pravda. Já když budu kecat, tak to na mě poznáte, jo? To... Jar, to mám cestovní balení, kuchyňská sůl, skalice modrá. Mě někdo naznačoval, že je to zakázaná chemikálie, tak jsem se raději neptal. Už zase ne. Prosím vás, budeme teda dneska pracovat s některými zakázanými chemikáliemi. A vybavení jinak další, to, s čím budu pracovat, jenom abych to nemusel pak zvýrazňovat speciálně. Konečně jsem si po x letech udělal pořádné napájecí vodiče. Poté, co jsem utavil spoustu banánků velkými proudy, tak jsem si udělal konečně jako
na krokosvorky. Stojí 10 korun ty krokosvorky, takže to není taková hrůza. Prostě normálně pořádné dráty. Nejsou úplně nutné, ale tady vím, že neutavím nic. Další věc, s čím budu pracovat. Hliníkové lžíce, prosím, už po několika chemických experimentech, to není určeno k jídlu, dají se nahradit nerezovými. No a co je asi nejsložitější, tak jsou různé plechy, s kterými to budeme dělat. Možná někteří z vás mají to štěstí, že mají ještě tady pozůstatek těchto sad centrálních dodávek. Kdo to nikdy neměl v ruce, tak jsou v nich měděné plechy, zinek, olovo a grafit. S tím, že náhražky. Bylo by ode mě velmi sprosté, kdybych řekl, jestli máte tyto elektrody ve sbírkách, můžete předvádět tyto pokusy. To nedělám, jo, tady takovýhle přístup. Takže čím co nahradit? Jediné, co se nedá nahradit, fakt nedá, tak jsou ty grafitové elektrody. Jako slušně nahradit. To bohužel to je nesehnatelné a velké grafity, které se používají jako napájecí kartáčky pro elektromotory, jsou nepříčetně drahé. A uhlíky z plochy baterky? Jo, ale není to ono. Je to zasviněné a tak. Jo, to je improvizovaná náhražka, ale není to ono. Olověný plech se dá vyrobit tím způsobem, že si nakoupíte rybářské olůvka a dáte do placaté mističky plechové, rozstavíte a necháte stuhnout. Máte olověný plech. Vychází to kolem 150 korun za kilo. Je nejlepší cena, poměr, výkon. Ještě se dá koupit olovo kromě rybářských potřeb u potápěčů. Používá se jako přívažky na opasek a vychází to přibližně stejně. Mimochodem tady je fantastický zážitek můj, když jsem s tátou jsme chodili na ryby, když jsem byl jako malé sopel, asi 6 leté, takže to vždycky ještě rybařina byla takový ten malý koutek někde v domácích potřebách nebo něco. Tak jsem po 30 letech, 25 jsem si šel koupit olůvka. Vešel jsem do třípodlažního obchodu, kde nahoře mají jenom krmivo pro ryby, jo, a tímhle způsobem. Říkám, máte olůvka, paní ukázala, tady si vyberte, takhle jako několik prosklají všechny velikosti tvary. A říkám, které máte největší? A říká, tady ty 400 gramové. Říkám, tak bych si vzal dvě. A jí nasměl takový zbožný výraz. A co budete lovit? Tak jsem jako skromně podotknul, že to má na fyzikální experimenty a odkráčil jsem. A tím se dají chytat ryby mechanickou metodou. To dáte na dlouhý špagát, hážete to do rybníka, když ji trefíte, tak určitě vyplave k hladině. Jo. Takže jako to jsou hrozný věci dneska. Celkem slušné možnosti jsou v oblastech mědi a zinku. Je potřeba obtěžovat nejbližšího klempíře a klempíři dneska se běžně dává měděný plech na střechy a mají odstřižky. A když si řeknete, vy potřebujete prostě malé plechy, takže vy potřebujete malé odstřižky a oni jsou je ochotní nastříhat. Vychází to fakt na pár korun. Jako tohle jsou plechy, které stačí pro práci žáku, ale velikost. Třeba kolik? 12 na třídu? To někteří vám to naflákají zadarmo, jako prostě, že mají někde kus pásku a nastříhají to. Máte skoro na věky. No a zinek? Nesmíte chtít zinkový plech, to vám řeknou, že nemají. On se skutečně dřív používal zinkový plech z čistého zinku a dělali se z toho složitější tvary kolem komínu a podobně, protože je dobře tvarovatelný. Musíte chtít titan zinek. Ne pozink. Prosím vás, pozink je chemicky dost jako nepříjemná záležitost, protože je to většina oceli. Vznikají tam chemické reakce s tím železem a podobně. Titanzinek se dneska zase už běžně používá prostě na parapety, na okapy a podobně. On je stříbřitý, postupně zešedne, ale nemusí se povrchově udržovat. Je tam zanedbatelná stopové množství titanu, což ale zvyšuje tvrdost. Ale titan je ušlechtilý prvek, takže vám to chemicky vůbec nic nedělá. Takže musíte chtít titanzinek, on je levnější než měď.
Klempíři, dojdete ke klempířovi a řeknete mu, jestli nemá odstřížky mědi a titanzinku a že byste si to od něho koupili za cenu materiál, jestli by vám to nenastříhal. Jako nebyl problém. S tím, že kdyby si to někdo chtěl jako mět pěkně koupit, tak nejmenší lodna je 2,5 x 1,5 metru. Jak u mědi, tak u titanzinku. Tak jako chcete-li dělat pokusy ve velkém, jako prosím. To mám tady kus, no. Už vejkan. Jo, takovéhle pásky prodávají taky jako měď, ale když už skláníš u klempíře a ten zinek, tak měď bude mít určitě. Prosím vás, nechoďte si půjčovat i ten zinek a měď na sousedovic střechu, to jako není úplně to optimální, ale s tímhle se dá dost dobře pracovat. No a teď už k těm vlastním experimentům. Já tady jako zdroj budu používat to mám jenom kvůli zpracování měření. Jako zdroj budu používat tady tuhle bedínku pro vaši představu. To mám regulovatelný zdroj asi od 5 do 12 V. Takže jakýkoliv školní zdroj se na to dá použít. Většinou budu hlásit, kolik tam trošku vrčí varný větrák, doufám, že to nebude vadit. Elektrolýza. Jako u všech částí fyziky tvrdím, že první, co je potřeba dělat s dětskama, pokud začínáme s novým jevem, tak ukázat, že funguje. Prostě meditovat o spektru duhy, pokud jim neukážete, že z bílého světla vznikají barvičky, je naprostý nesmysl. Jste tak tady, můžete hodinu řešit nějaké jonty, ale když oni neuvidí, že ta věc funguje, tak je to o ničem. Nejjednodušší provedení. Já si teď tady budu tak různě šlapat sám sobě po hlavě. Takže, kádinka, to si myslím, že... A já půjde, víte co, já půjdu sem. Omlouvám se kameře. Sem půjdu. Tak, nejjednodušší provedení potřebujete dvě elektrody. Máte dvě elektrody. Potřebujete vodivý roztok. Mimochodem strašně se mi líbil ve středu, u nás byl jeden pán předvádět nějaké enviropokusy a vyráběl slanou vodu a strašně moc u toho zdůrazňoval, že to tam teď rozpouští v destilované vodě, tu sůl. Bylo mě ho trochu líto. A on byl hrozně hodný, jako. No. Jo, ale já na ten pokus, jasně, na ten pokus, který chci dělat. Prostě dvě elektrody. Tady to chce trošku učitelovi drzosti, protože to, co budu předvádět, se může vyskratovat. Ale já to mám poskládané z počítačového zdroje, takže když vyskratuju, tak se to jenom vypne na chvilku a pak to můžu znova nakopnout. Samozřejmě v učebně mám viditelnost na experimenty trošku lepší, než je v této místnosti. No a celé kouzlo spočívá v tom, už se to uklidnilo, já ty dvě lžíce strčím do té slané vody a začíná tam mít spousta bublinek. Pokud chci, aby to bublalo víc, tak z 5 V přepnu na 12. Jak moc slanou budu dělat? Jak mě to přijde pod ruku? Tohle je experiment, který ukazuje, že se tam něco děje. Prostě běhají tam bublinky, jako něco je tam zvláštního. A první, co je teď, to, co s dětskama teď řeším, co se tam vlastně vůbec do prčic děje. Je to slaná voda, to znamená, není tam žádná kyselina, v které by se ten není mohl rozpouštět. Když použijete nerezové lžíce, tak by neměly reagovat skoro vůbec, jo? Takže je to takové divoké. Něco je tam zvláštního, něco není úplně v pořádku. No a teď, jak jsem říkal, dělám s dětskama analýzu toho, co tu probíhá. Co se na mě chemici zlobí, ale já to dodržuju. Já mám jonty, kladné a záporné. Mám elektrody, kladné a záporné. Protože aby kationty se přitahovaly ke katodě, odmítám. To je první věc. A druhá věc. V situaci, když jsem zjistil, že podle chemické definice je anoda elektroda, na které probíhá oxidace, takže v článku je anoda plus a v akumulátoru při nabíjení je anoda minus, to odmítám. Ale my si rozumíme, jako, je to v pořádku.
Takže je to klasický obrázek, který se s dětska musí řešit. Asi co je tam nejjednodušší, že jo, na to řešit, tak normálně je to slaná voda. Pozor, samozřejmě v tom okamžiku už děcka musí vědět, jak disociují hydroxidy, jak disociují kyseliny, což mimochodem se s nima dá dělat v šestce, pokud pochopí C plus a minus. A to znamená, to už nahlásí celkem bez problému, že sodík jde na jednu stranu, chlor jde na druhou stranu. To znamená, kolem kladné to je minus, aha, dobrý, mám, děkuju. A tím pádem kolem jedné té elektrody vzniká vlastně roztok kyseliny chlorovodíkové, koncentrace iontu Cl minus, tady Na plus. Takže tady vzniká vlastně hydroxid sodný. A najednou tam začnou probíhat reakce, které tam předtím vůbec probíhat nemohly. A samozřejmě teď už je jasné, že jde taky o to, z jakého materiálu jsou ty elektrody. Jak moc tady ta kyselina či hydroxid reagují s tím kovem, co se tam děje, jak se tam děje. No a teď pár nepříjemností. Když pak chcete vysvětlit vedení elektrického proudu, no tak iont chloru zaparkuje tady, odevzdá elektron, stává se z něho neutrální, berme netečné elektrody, ideálně platinové. Taky nemáte, že? Takže máte neutrální chlor, který zareaguje na plynný chlor a uvolňuje se nahoru. Pozor, mluvím o netečných elektrodách. Tady u toho hliníku už je to složitější. No, ale odevzdá elektron a prostě sem přijde elektron. Já jsem 20 roků učil děti, že přijde ion sodíku sem, je kladný, odebere si elektron, je neutrální sodík, zareaguje s vodou. Ještě hůř. Tady totiž nesmíme zapomínat, že to je vodní roztok a v tom vodním roztoku se motají disociované ionty H+ a OH-. Už princip. A v Becketově řadě dříve reaguje vodík než sodík. Takže tady dochází k tomu, že ten vodík z té vody si vezme elektron, tím vznikají ty molekuly vodíku, které zdrhají z vody. A ten sodík s tím vůbec nereaguje, ten si tady vykládá v klidu s těma zbytkovými iontama OH- a vytváří tady roztok hydroxidu sodného. Samozřejmě může reagovat s materiálem té elektrody. Ale ten vodík, který tam uniká kolem té záporné elektrody, je ve skutečnosti, to jsou ty atomy, které byly v molekulách vody, nikoli v tom dalším. Ano, tady krásně se dá ukázat, že se změnila kyselost. Takže tady je to, teď je otázka, nakolik to tím jde ten takhle vykládat a nakolik jim to říct, že tam ten sodík si vezme ten elektron. Ale je to lež, že? Si vyberte. Hlavní, co je podle mě potřeba do nich natloust, je, že prostě se tam rozloží ionty na jednu na druhou stranu, vzniknou jináčí chemická prostředí, začnou tam probíhat jiné chemické reakce, které by bez toho neprobíhaly. Pak je tam hromada chemických krásných anorganických pokusů, kde se s tím všechno možné dá dělat, zkoušet, testovat. Jedna z klasických věcí je takzvaný rozklad vody. Se musím pochlubit, já jsem kdysi dávno dostal platinový elektrolyzer, tak rok výroby 25, funkční. Já můžu ukazovat, jak vodík s kyslíkem jedna ku dvěma. Omlouvám se, to sebou nevozím, typněte si proč. Jako, jo, taková hromada skleněných trubiček a tak. Ale to, co se dá udělat v žákovském provedení, si, nevíte co, já ještě ukážu jeden pokus, omlouvám se, a pak už půjdeme na to žákovské provedení. Co já vlastně dětskám ukazuju z elektrolyzy demonstrační? Tak jednak tohle, že to existuje. Pak jim teda ukazuju v elektrolyzeru vývoj vodíku kyslíku. A ještě z těch mnoha chemických reakcí, které se tam podílí, ukazuju pokovování, protože to je taková pěkná technická ptákovina. Panu, já se omlouvám, tak budu chodit pro vodu. A tady je potřeba skutečně otravovat chemiky, protože jako ti už mají vyzkoušené, co všechno použít. Takže na tenhle roztok potřebujete kyselinu sírovou a skalici modrou. Teoreticky by mohla stačit skalice modrá, ale ta kyselina je tam potřeba přidat kvůli vodivosti. Takže skalice modrá CuSO4 dodává ionty mědi a ionty SO4 2-. Kyselina sírová
jednak dramaticky zlepšuje vodivost, protože přidává ionty vodíku a zase přidává ionty SO42-. Jak říkal můj syn ještě ve svém předškolním věku, teď už to konečně začíná vypadat jako moře. No a teď elektrody. Na jednu stranu použiju měděnou elektrodu. Jenom vám ukazuji, v jakém je stavu. To je nějaký plech, z čeho si vymontovaný měděný. Samozřejmě můžete použít cokoliv jiného, ale měděného. A zaparkuju ji uvnitř. A teď já potřebuji, aby z ní se odlučovaly ionty mědi, které jsou kladné, takže musím připojit na kladný pol zdroje. Tak. No a zápornou elektrodu použiju zase tu lžici. Mám to všechno zapojené, to nechci vyzkratovat. Zdroj to přežil, takže dobře, můžeme pokračovat. On dává tady na tom rozsahu 5 ampér, takže tam teď jako ty 3-4 ampéry tečou. Vidíte, je podle množství vyvíjeného plynu. No a co se tam teď děje? Zase s dětskama řeším, že kolem toho kladného, což je ten měděný plech, se koncentrují ionty síranové, SO42-, takže vlastně ta mědě v kyselině sírové teď namočena. Kolem té lžičky, k té lžičce se přitahují ty měděné ionty a neutralizují se a zůstávají na povrchu. To znamená, ten pásek měděný se postupně rozpouští a na té lžici by se měly vytvářet vrstva mědi. Takže podívejme se, jak to dopadlo po té chvilce. No, když to nechám delší dobu, je to ještě víc. A ten měděný plech se takhle krásně vyčistil. Protože ta povrchová vrstva se rozpustila. Je vám jasné, že po určité době ten měděný plech přestává existovat. Já vám ukazuju provedení, které spolehlivě funguje. Samozřejmě. Jo, ale není to ono. Ono totiž ten mědi, co se má zaparkovat na té lžičce, aby to bylo vidět tolik, že on ten roztok by se velmi rychle... Tohle vlastně zásobuje. Problém je v tom, že tady neuděláte takovou tu to karosářské pokovení, to znamená kvalitní vrstvu mědi, protože vzniká tak při tomhle provedení vzniká taková keřičková měď, ona se odlučuje. Ale co vám na tom nejradši? Takhle máte zalískanou hliníkovou lžičku a jste připraveni na další experiment. No, takže nemusíte řešit co a jak. Mimochodem, když se pochromují nárazníky, tak se to napřed galvanicky zinkuje, pak se to poměďuje a teprve pak přijde chrom. Protože chrom má mikrotrhlinky a tam by se dostávala voda k té železu a korodovalo by. No postupně ta technologie je nějaká složitá strašně. Takže ekologie pláče, protože každý roztok je silná kyselina nebo hydroxid a ty soli, co jsou v tom rozpuštěné a všechno. Takže až uvidíte někdy Harley, tak vzpomeňte na ty mrtvé broučky, kteří to odnesli chudáci a podobně. Tak, ale je to pěkný ten nárazník, že je takový chromovaný. No, takže tohle jsou ty pokusy, jako ve fyzice si myslím, z učitelského hlediska to stačí. Aby děcka pochopili, co se děje, elektrika, jak je to zapojeno obvodu, jak to, hlavně vysvětlit dětskám, proč se to chová jako součást obvodu, no protože sem to dává elektrony, odsud je to odebírá. To, že to nejsou ty samé elektrody, to tomu zbytku bude naprosto jedno. Prostě přináší se elektronu odsud sem, teď je proud. Samozřejmě na střední školy různé pravidla, výpočty, mluvím o základce. No a teď žákovské provedení. Já jsem to viděl na Science on Stage a byl jsem z toho naprosto na prášky. Oni tomu říkají mikrochemie. To jsou pokusy v malém chemické. Takže já zase udělám slanou vodu. A jak se dá udělat žákovská elektrolýza? První část experimentu je zdaleka nejsložitější.
je potřeba naplnit pipetu slanou vodou. To si teď nedělám srandu, to myslím naprosto smrtelně vážně. Pro některé děcka je to totální problém, takže pokud máte blbější a nešikovnější děcka, je vhodné ty pipety, abyste jim naplnili vy předem. Takže používám tady ty takzvané pasteurové pipety, stojí korunu. Padnou při tom experimentu, ale... Takže naplním, je potřeba naplnit celou, což je navíckrát. To vy budete provádět sami, že jo, to si vyzkoušíte. Tady bude teď zástup lidí, s tím, že budete dělat ve skupinkách po čtyřech, prosím. Já se omlám, jenom šestero vhodných zdrojů na to, jo, takže šest skupin víc tady nemám napájení. Tak, konečně to mám plné. Teď k provedení s dětskama. Jedna z verzí, že ty jednotlivé kroky promítáte ve fotkách. Data projektorem. Já jsem zjistil, já vždycky zapomenu, že na tom svém počítači mám pouze HDMI výstup a nemám s sebou redukci na Canon, která tady by byla potřeba, takže zase tady můžu promítat. Vezmete dvě elektrody. Ty se vytvoří tím způsobem, že do takto připravené pipety zapíchnete dva špendlíky. Není to můj nápad. Já když jsem to poprvé viděl, jak jsem zíral, jak zjara, jako úplně. To je všechno. Takže máte nádobu s elektrolitem a dvě elektrody. Doporučuji, aby trčeli na každou stranu jinak a pak se, vy byste chtěli chytat krokosvolky z jedné strany, tak to jde špatně. Přimontuje se k tomu hadička akvarijní. Udělá se sofistikovaný stojánek. Pokud nemáte kolíčky na prádlo, tak nevím, jak učíte s dětskama těžiště, takže kolíčku na prádlo má určitě každý dostatek, že? Takže takhle máte připravenou aparaturu. No a další krok je, že vám tady nachystám jarovou vodu. Vy si odlijete do kádinky a provedete elektrolýzu a budete chytat unikající plyny do jarové vody a pak budeme chodit a škrtat. Sirky tady mám, všecko tady mám. S tím teda, že napájecí zdroje, právě, že to teď chci dokumentovat, tady potřeba troje káblíky s krokosvorkama. Já už jsem opustil ploché baterky, protože jsou nepříčetně drahé, blbě se schání, místo nich mám tohle z toho. A budete potřebovat dva ty zdroje, aby to probíhalo dostatečně rychle, jo? To mám vyzkoušené. Proto šest skupin jenom. A teď nastává naprosto neřízený chaos, prosím vás, buďte tak hodní, pojďte si sem pro vybavení a sestavte to podle mých požadavků. To chemické potřeby, normálně chemikáři to budou vědět. Jo, a když bydeme v malém městě nebo v menším městě, že budou to stvora nějaký vyspašovat. Zeptejte se vašeho chemika na škole, kde kupuje vybavení, a normálně to třeba kupuju Mercy. Já prostě jsem jí koupil 500 za 500, jo, tak v Brně, ale oni to posílají poštu, no ale stovka za poštovní. Jo, ale je na živnosťák teda, jo. Já to pak řeknu asi centrálně, protože už se ptá víc lidí. Jo, ale to bude štěkat těm lidem, jako. Moment, z který nabíráte, to je ta, tamhle je ta správna, ale tohle už prošla elektrolýzou, jo. Ona sice jo, ale tam mají pár nějakých sajrajtů, to je ta, v které jsem dělal tu vodní elektrolýzu, víš, tamhle je suša. Tak, jarová voda. Na tohle máš normálně v chemických potřebách. Jo, já to kupuju balík po 500, jako tu stojí 400, no. Takže jako to je náklady na experiment co 0,0 prd. Čím líp to bude naplněné, tím jako jednodušší a rychleji ten pokus vyjde. Tak, kdo chce ještě jarovou vodu? To je to jo. Musí to být totál, nebo může
Pršet. Jo, to už je dobrý. Dobrý, už teď tam dáte tu hadičku. No a teď samozřejmě vlastní průběh je takový, že konec hadičky musíte dát do jarové vody a připojit sériově ty dva zdroje. A jak vám to začne bublat, tak na mě mávněte, já naběhnu ze sírkou a budeme zapalovat. No, pěkně. No, počkej. No, teď mě to je to fascinuje. To bude jako, že v těch bublinkách je ten vodík. Ano, no. Super. Ochu, ale já jsem ti dělal tady vlastně ti... Tady pravděpodobně je to směs vodíku s chlorem, jo, to, co uniká. Zdvojí s čím, tam jsou reakce, to je... Asi je to poniklované, pochromované, ty špendlíky, to není čistý železo. Protože tam vznikají barvičky, které by ze železa vzniknout neměly. Jo. Já jsem to řešil s chemikama, jo, co tam uvidí. To je vlastně haluz, že to funguje? Nebo? Ne, ono to funguje, tam ten vodík se uvolní vždycky. Ale je otázka, co k tomu. Kyslík se ti uvolní tehdy, když to nereaguje s tou další elektrodou. Jo, tam se ti může uvolnit buď to kyslík nebo chlor. To je pruser, jako. Proto ta třetí svorka, ta spojí ty baterky. Říkala, že tři dráty. Tři dráty, no. A právě jako já jsem si jinější stříkačku naplnil směsí fakt vodíku s kyslíkem. To byla prda. To už v životě nezopaku. Ne, dám jo, ne to, no když to máte takhle, je to zbytečné, ale je to lepší udělat takhle jako stojánek, jo? Vypadalo to hezky. Je to pěkný, no. Esteticky slušné. Tak. Jo, no to... Co? Ty špendlík. Musí být. Tam napřed se vytlačí totiž vzduch z té hadičky, jo, v první fázi. To už by to mohlo být. Ne, tam jde o to, že tohle bylo zavzdušněné, takže ono se chvíli musí počkat, než se vytlačí ten vzduch. Zkusíme. To vzduchu. Jo, právě z 9 V, z té 4,5 V, jako by to jako v podstatě se nevyvíje nedostatek plynu. Jenom prosím vás, zkuste u toho sledovat, co se děje s těma špendlíkama. Je to celkem dost zajímavé. Nechce se tomu. Takhle tyhle bublinky tam už některé... Jo, tyhle bublinky. Jo, tam se jedná o štěká to. Ne, já jsem nešikovné. Tak ještě štěknu jednou. Samozřejmě to je ekvivalent plochý bater. Prosím? Ne, tohle jsem viděl a napájení jsem zkoušel. Mě to bojí do prstu. Já se bojím. Jenom podívejte se, co se děje na těch špendlících. On ten jeden, ten, na kterém se vyvíjí bublinky, zůstal čistý, ten je v pořádku. Ten druhý se prakticky rozpustil. Když to necháte běžet delší dobu, on přestane existovat úplně. Podívejte se, jaké tam vznikají sejrajty. Prostě ten špendlík je uvnitř železný, ale po obvodu je buď to niklovaný nebo chromovaný. Spíš asi dokonce chromovaný ten kovrstvo. Protože oxidy železa jsou rezaté. I chloridy železa jsou rezaté. To bude to nahoře, co tam je to narezlý, to je reakce už se železem. Ale to, co je dole, takové to černé hnusné, to je reakce pravděpodobně s tím chromem. Mimochodem, zkuste ukecat vaše chemiky, aby udělali analýzu, jestli ty špendlíky jsou chromované nebo niklované. Mně se tady tyhle pokusy strašně líbí v tom, když to srovnáte s klasickým provedením, kde máte skleněnou kádinku, v tom nějaký elektrolyt, zpěte do toho dva plechy. Teď kdo ví, co se bude dít, jako půlka to je politýho a tak. Tohle je fakt jako takový bezpečný žákovský pokus. Mimochodem, kdyby se v tom někdo chtěl rabat, tak ta mikrochemie skutečně na ten microchemistry a nebo chemistry in microscale. A to oni mají samé pokusy na úrovni kapek. Prostě oni říkají, my můžeme pracovat i se strašnýma sejrajtama, protože každá skupina žáků dostane jednu kapku roztoku a zkouší ty reakce v těch kapkách. Ano, pak se to... Oni mají normálně pracovní listy strčené do Eurokapes, tam mají rozkreslené, kde co mají kápnout a k tomu mají komentáře, jak co s tím mají jako promíchat špachtličkou.
A jak jim to, a co jim bude reagovat, jo? Prostě až na téhle úrovni. A spousta další, jako, ale pro fyziku se mě líbí tohle. Tak, lidi, tohle je prostě základ. Elektrolýza, to znamená, děje při průchodu elektrického proudu kapalinou. Zjistil jsem, že pro studenty je šílený blok rozlišit, že jedny děje jsou tehdy, když zvenku do toho pustím proud a něco se děje, a pak ty děje, kdy se něco musí dít, aby z toho tekl proud, to znamená chemické články. Jim se to motá. To celkem dost překvapuje, protože třeba u generátoru a motoru jim to až tak moc nevadí. Tam asi ty děje jsou natolik odlišné, ten mechanický pohyb a ty elektrické děje, že to přece jenom rozliší. Ale jsem zjistil, že musím strašně klást důraz na to, kdy je vnější zdroj a tady je to nuceno, aby se něco dělo, a kdy to funguje nějak samostatně a děje se něco venku. No a dostáváme se teď k chemickým článkům. Vůbec netušíme, no s časem jsme, čas, prosím vás, až budete hned potřebovat skončit, tak mě vyhoďte, jo, to bude asi nejrozumější. Takže chemické články. Další z oblastí, kde prostě jsem narazil na svůj strop vzdělání a začal jsem zjišťovat, že je všechno úplně jinak a já jsem úplně špatně a vůbec jako. Tak, klasicky zjistil jsem, že my jsme jediný stát v Evropě, jasně na světě, který při výkladu chemických článků začíná voltovým. Všude jinde začínají Danielovým. Ať jsem sehnal jakékoliv informace na webu, tak začínají Danielovým. Jenomže vysvětlat studentům něco, kde máte dva kovy, každý v roztoku své vlastní soli a ještě je to spojováno nějakým slaným můstkem. To než já jsem vůbec pochopil, k čemu je tam slaný můstek, že to je na vyrovnání potenciálu, tak jsem na tom strávil hodně dlouhou dobu. Tak prostě ten voltův článek je jednodušší. Jenom co dělá prostě jakási tradice opisování učebnic od předchozí generace. Jako dělá to strašně moc. Já mám ten voltův článek hrozně rád, ale teď, já ho tady teď nebudu, vy si budete zkoušet jeho variantu, tak já ho nebudu předvádět ve velkém. To, že jak asi víte, všichni, kdo jste ho zkoušeli, on je to celkem naprd, protože když na něm chcete něco naměřit, tak nenaměříte skoro nic. Nějaké napětí, dobře, něco s tím pohánět je dost komplikované. No a teď, co se tam vůbec děje? A jak je tam vůbec ta fyzika? Takže měď. Azinek, že? Klasická kombinace, kyselina, sírová většina. Může tam být i slaná voda, případně zoufalství, ale... Takže vodní roztok H2SO4. No, to je klasický Voltův článek. No a teď, když se podíváte na tu učebnici fyzikální chemie, tak na vás vypadne a vzniknou tam potenciály a rozdíly potenciálu určí něco. Tím to skončí, tím to neřeší. Učebnice fyziky, no, dobře, já to zkusím říct, jak to vykládám studentům, já když tak mě vypískejte, jo, prosím vás. Takže, hlavní fór je v tom, že měď se v té kyselině v podstatě vůbec nerozpouští. Ta je tam jako, kdybyste tam měli zlatý plech, bude to fungovat stejně, jenom to bude dražší. Měď se rozpouští až v koncentrované kyselině sírové, ne v tom vodním roztoku nízko těch 30 a 30%, to není problém. Zatímco zinek reaguje celkem nadšeně a agresivně. Jak máte Becketovou řadu kovů, to zná podle toho, jak reagují a s čím, tak zinek je tady kdesi úplně vlevo, to znamená, na něj se škaredě podíváte a už reaguje. Dál už jsou jenom pouze takové jako sodíky a takové ty šílené věci, které fakt jako plivnete a máte požár. Jo? Takže zinek je první takový kov, s kterým se aspoň jakžtaž kontrolovaně dá pracovat. A hrozně ochotně se rozpouští. Jenomže on se rozpouští tak, že do toho roztoku odcházejí jonty, kladné jonty. A ta elektroda se nabíjí záporně, ty elektrony tam zůstávají. No, jenomže fór je v tom, že ta elektroda se nabíjí záporně a ona elektricky přitahuje ty jonty. Ne, že by se na ní zase nějak vysráželi, ale vznikne vlastně záporná elektroda a kolem ní obal těch kladných zinkových iontů. To znamená, vzniká něco jako rozložený dipol plus a minus. Tím pádem ta reakce za chvíli přestane, protože tady prostě to zůstane obalené těmi ionty. Ale je tam potenciálový rozdíl, protože tady máte jsou dva různé potenciály. To znamená napětí mezi elektrodou a tím okolím tu vzniká. Kouzelné je to, že když já tady strčím tu měď do toho roztoku, tak on s tím nereaguje, ale je s ním vodivě propojená. To znamená, ta měď je na stejném potenciálu jako ten roztok.
Takže mezi zinkem a roztokem je potenciál rozdíl tam napětí, mezi mědí a roztokem není. To znamená, mezi mědí a zinkem je stejné napětí jako mezi tou zinkovou elektrodou a tím okolním elektrolitem. Ještě jedna pomalu. Takže v okamžiku, když strčím do té kyseliny něco, co se tam rozpouští, tak vzniká napětí mezi tou elektrodou a tím okolím, protože elektroda se nabíjí záporně a to okolí se nabíjí kladně. Ne, to není vrstva zinku, to je roztok zinkových iontů. To není, že by se ti udělala jako nějaká kova. Takže jako by získal kladný náboj. Ano. Ale oni se zatím v tomhle okamžiku ty zinkové ionty zůstávají tady, protože jsou přitahované tou elektrodou zpátky. Takže vzniká potenciálová bariéra, se tomu taky někdy říká. Ale fór je v tom, že ten elektrolit je vodivý, takže on má celý jeden potenciál. To znamená, celý ten elektrolit má napětí proti té zinkové elektrodě. Ale ta měď se tam nerozpouští. To znamená, ta měď je jenom vodivě propojená a má stejný potenciál, jako má ten roztok. Druhá strana toho dipolu. Ano. Ona jenom zajišťuje vlastně vodivé připojení k tomu roztoku. Takže celý trik je teda v tom, že to napětí mezi mědí a zinkem je přesně to napětice mezi tím zinkem a tím elektrolitem. Kdybych tam dal cokoliv jiného, zlato, platinu, tak si nepomůžu. Kdybych tam dal třeba hliník místo té mědi, který už s tou kyselinou reaguje, tak na ně vzniká něco podobného, ale to napětí tam bude menší než mezi zinkem a elektrolitem. To zná taky naměříte napětí mezi hliníkem a zinkem. Když tam dám uhlík? Mělo by to fungovat stejně. Když tam dáš dva uhlíky, nenaměříš nic, protože ani jeden z nich nemá potenciál výzkum určitému elektrolitu. No ale když já to tady propojím nějakým spotřebičem, tak samozřejmě ta žárovka svítit nebude, že? To je jenom jako symbolický spotřebič. Tak v ten moment tohle záporně nabíte a tohle je neutrální. Takže ty elektrony se dají do pohybu směrem sem. Ta zinková se vybíjí, zinková elektroda, ale tím pádem tady se rozboří ten potenciálová bariéra a můžou se uvolňovat další ionty do okolí. No a to pak bude probíhat tak dlouho, než dokud se zinek nerozpustí. Viděl jsem někde citát z nějakého odborného časopisu z roku 1854, nebo kde nějaký americký časopis, kde tvrdí, že sice elektřina je krásná věc, ale s ohledem na to, že zanedlouho dojdou veškeré světové zásoby zinku, tak to nemá žádnou budoucnost. Upozorňuji, mluvíme o době, kdy ještě neznali dynama a generátory, takže jediný zdroj napětí byly chemické články. Mimochodem v tu dobu taky už dávno znali oloviny akumulátory a byly naprosto k ničemu. Proč nabíjet oloviny akumulátor chemickým článkem? Takže to brali jako takovou fyzikální hříčku, která jako jde to, ale proč se s tím babrat, že? No a tady vlastně tím pádem ta napětí jsou dána těmi potenciálovými rozdíly mezi elektrodami a elektrolitem. Tím pádem, když použijete jiný elektrolit, jiné elektrody, tak tam začnou vznikat různé potenciálové skoky, dostáváte různá napětí. Záleží na situaci. No a zrovna ten Voltův článek je pro normální použití celkem ničemu, protože tady se vyvíjí vrstva vodíkových bublinek a tím pádem, kromě toho, že se tam uvolňuje vodík a může to buchnout, tak taky prostě se snižuje účinná plocha té elektrody a nedají se odebírat žádné větší proudy. No a protože už samotný Voltův článek stojí za psí štěk, tak je dobré dát dětem do ruky něco, co je ještě horší, a to je článek vyrobený z jabka. To je jedna z mála baterek, které jim můžete dát do ruky, aniž by vyhořeli, když ji vyskratujou. A teď klasické provedení. Já se přiznám, že kdykoliv jsem na webu četl něco o tom, jako že prostě kupte si 5 citronů, narvěte do něho nějak hřebíky a propojte to a bude vám na to jako jezdit lokomotiva, nebo když to přeženu. Tak se mě to nezdálo a vůbec mě přišlo barbarské prostě do jednoho citronu vrazit 2 hřebíky a něco na to měřit. Tak první věc byla, jsem si vždycky měl za to, že jabka jsou úplně stejně kyselé jak citrony. Kdo si někdy kousl do nezralého jabka, tak mě to potvrdí. A samozřejmě, když jabko uzraje, tak ta kyselina zmizí, že? Jenom přibude cukr, přesně tak. Když jsme meditovali s kolegy u oběda, jako proč ty jabka jsou kyselí, citron je kultivár, jo, to neřeším, to je paskvil.
pomeranče jsou úplně geneticky vlastně to samé, jenom je to vyšlechtěné do něčeho jiného. A ty jsou sladké, že jo. Když jsme řešili, proč ty jabka jsou napřed kyselé a pak zesládnou, tak jediné, co nás napadlo, že dokud jsou kyselé, tak to přece nikdo nebude žrat. Tak to zůstává na stromech a v klidu se tam dokončuje vývoj semínek. A až ty semínka jsou, mají dokončený vývoj, tak ta rostlina tam napumpuje cukr, v ten moment to někdo sežere a odnese ty semínka o kus dál. Ale do té doby, než tohle má smysl, tak prostě je to hnusný. Citrony teda to přehnali do extrému, jo? To říkám, to je kultivar. Tam nevím o tom, že by se pecky od citronu přenášely tímto způsobem. Mimochodem, vůbec těch rostlin, je to sranda, když si to čtete třeba, proč je v zrnkách kávy kofein. To je kvůli tomu, že když to padne do země, to zrnko, tak ten kofein se vylučuje do okolí a funguje jako herbicid, to znamená, vymlátí všechny rostliny v okolí. To zatímco ty zárodky té kávy jsou proti tomu odolné nějakým trikem, takže ona si vyzabíjí všechno v okolí a v klidu si vyroste. A my to pak můžeme popít ve velkém, že? To jako... No a protože, jak jsem říkal, nemám rád... Jo, pardon, a ještě jedna věc. Já jsem to tady sem toho netahal. Když jsme se teda zhádali, lidi říkají, že blbost, jabko nemůže být tak kyselé jak citron, tak jsem si půjčil od chemiku lakmusové papírky, no, zčervenali úplně stejně. Jako... Pardon, když vymačkáte šťávu, já myslím na řezu, řez, přiložený papír, když vymačkáte šťávu z citronu a šťávu z jabka, tak ta šťáva z citronu má vyšší pH. Jo, nejsou úplně totožné, ale na přímý kontakt jsou stejné. A teď jsem něco chtěl říct. Jo, elektrické vlastnosti z časových důvodů nebudu předvádět. Kdybyste chtěli měřit vodivost toho materiálu, to znamená odpor, jabka nebo citronu, nemůžete použít ohmetr. Protože tam vznikají, tam okamžitě ty elektrody zreagují s tím prostředím a vzniká tam jakýsi malinkatý skok napětí, no a ohmetr funguje tak, že dá malinký napětí a doměřuje proudy. No a tady vznikne nějaké parazitní napětí, které to celé rozboří. Takže tady se musí, kdybyste chtěli měřit odpor, což je taky zajímavé, jabko a citron jsou elektricky prakticky totožné. Plus minus, prosím vás, já netvrdím, jako, že dokonale, ale v rámci nějaké 10%, tak se to musí klasicky měřit baterka a napětí a proud. Takže pro vaši představu, jak pracuji s dětskama, pokud mám všecko. Takže vy teď do skupinek, tak jak jste těch 6 skupin, dostane každá skupina zinkový a měděný plech. Já od primy mlátím do dětí, že co je červený, je měď. Některé z nich to po těch 3 letech už vědí. Někteří. Jo, jako ptát se, co to je stříbrné, většina kovů je stříbrný, že to je divné, tak jim řeknete, to je zinek. No a provedení vypadá následovně, ale moje skleroza je čím dál tím horší, rok od roku. Jo, ona na celou třídu stačí jedno jabko, protože to provedení je následující. Vezmete jabko, ukrojíte plátek. Samozřejmě výsledné vlastnosti závisí na tloušťce plátku toho, jak moc to jabko je oschlé a podobně. To jako, už teď řeči nebudu. Tak takhle přiložíte ty 2 plechy na to jabko a chytnete to količkem na prádlo. A máte ovočlánek. Takže vy s nima pak budete měřit dál. Tohle fakt funguje, má to velkou plochu dotyku, takže to dává, prosím vás, v tomto případě mluvit o velkých proudech je jako takové divné, ale má to mnohem větší proudy, než byste tam zapichli hřebík, jo? Uber. To už je skoro na úrovni mikroamperu i skratové proudy. Takže prosím vás, já bych teď poprosil každou skupinu, aby si přišla a poskládala tady ten ovočlánek. Omlouvám se, teď jenom, co bych dělal s dětská, udělám to teď vepředu. Normálně to jsem fakt zapomněl, skleroza. Mám malinké multimetry pitomé a děcka si změří napětí na prázdno. To tady změříme centrálně na velkém multimetru a zkratový proud. Máte jednu výhodu, tímhle určitě ten měřák nezničíte. No, měřit zkratové proudy na plochých baterkách už je problematické na autobaterii už skoro životu nebezpečné. Od té doby, co mě spadl šroubovák, tak nešťastně, že vyskratoval oba poli autobaterie a poslední 2 cm šroubováku přestali existovat. To se normálně utavilo. No, tak no, jako 400 ampér, že? Takže to je takový článek, který je bezpečný. Takže prosím, aby teď, vy máte ty spojovací vodiče, máte, vy je pak ještě budete používat.
Takže bych poprosil z každé skupiny, abyste si každý přišli. Jinak, kdyby to někdo chtěl s dětskama fakt dělat s citronem, tak si zkuste představit, já jsem to zkoušel, jak to dopadne, když takhle nakrájíte citron na plátky. My jsme zkoušeli. To je celkem humus. Jako. Z jednou pivadontového nápoje a Coca-Cola. A to Coca-Cola prakticky je normálně článek. Tak tam je taky sama fosforečná, že jo? Tak ještě vy nemáte, jo? Je docela jako solidní článek. Nevím, neskoušeli jsme s tím nic rozsvítit, ale... K tomu se dostaneme, jak se to rozsvěcuje, no. Tak, vemte si tohle. Já si teď vemu ten svůj multimetr. A teď jako změřit napětí na článku, to je celkem jako bez problému, že jo? Nastaví si děcka měřák na 2 volty, já to změřím tady na tom ukázkovém. Kromě jiného si ověří i polaritu. Už asi tušíte, proč jsem ty plechy dával takhle do pravého úhlu, aby se tam dobře chytaly krokosvorky. A naměříte skoro volt. Proto to volt šaflánek. No, no. A v té kyselině sírové naměříte prakticky stejnou hodnotu. Tam jako víc to nedostanete. Možná 1,05 nebo něco takového, ale... No, ale je to ještě horší. Takže tímhle způsobem prostě máte něco, když se změří napětí, dokonce určitě polaritu, protože když to zapnete naopak, víte, co je plus, co je minus. Co je pro děcka větší problém, je ten zkratový proud, protože já vlastně ten měřák zapojuju úplně stejně, jenom si ho přepnu na druhou stranu a přepnu ho do měření proudu. Takže ono to vypadá, že vlastně měřím to sami. Skoro, takže to si musím pohlídat, aby děcka věděli, co se děje. No a tenhle mazlíček dává zkratový proud 6 desetin miliamperu. Teď je ten zkrat, který je potřeba děcka rozebrat. Jaké je teď tady na tom napěti? Oni totiž mají pocit, že je všechno v pohodě. Mám 1 volt a 6 desetin miliamperu a tím pádem s ním funguju dál, ne? Jenomže ve skutečnosti teď to napětí šlo na nulu prakticky. Já to právě dělám tím způsobem, že s dětskama naměřím tyhle dvě veličiny, pak to další proměřuju já vepředu. A jak to probíhá? Probíhá to následovně. Tak a ještě jeden vodič tady. Já totiž, když vezmu ten měřák, tak můžu přímo to napětí změřit. Takže plus, minus. Takže já k tomu teď zároveň budu měřit napětí. No a to napětí je nějakých 7 mV teď. Když zruším zkrat, tak napětí vylítne skoro na volt, proud je nulový. Když to vyskratuju, mám tady 0,5 mA a nějaké milivolty. Takže prostě už takhle děcka můžou slušně vidět, co se děje se zkratem. Možná se to překvapí, tenhle článek se chová přesně učebnicově. Tak, jak jsou v učebnicích zátěžové charakteristiky, tak přesně takhle funguje. No a já bych si teď dovolil někoho požádat, aby ke mně na počítač šel zapisovat data. Jenom jednoduchá tabulka, já budu hlásit napětí a proud. Normálně v hodině tohle to dělám tím stylem, že prostě promítám ten soubor na tabuli. To znamená, v první řádek bude napětí ve voltech. Už. A druhý řádek bude proud v miliamperech. Když tak si to nazveču, tohle potřebuje. No a teď, pokud chcete to dělat jako laboratorku, prosím, udělat zátěžovou charakteristiku tohoto článku. Pokud, ono se ještě dobře dá dělat zátěžová charakteristika fotočlánku, ale tam si člověk musí pohrát s tím, aby měl rovnoměrné osvětlení. Což v reálu je jenom tak, že vezmete černou krabičku, nebo aspoň plechovou, fotočlánek dáte dovnitř, dáte tam žárovičku a celé to zadeklujete. Aby to bylo osvětlené pořád stejně, protože jinak chodí kolem lidí, nenaměříte vůbec nic slušného. Tady to naštěstí nezávisí na osvětlení. No ale teď jak to udělat? Potřebuje to něčím zatěžovat. Samozřejmě pokud máte odporovou dekádu, jako já mám z VU tečka vyřazenou, tak si s tím můžete pohrát, že? Otočnou nastavovací. Dají se koupit nové, asi 8000 to stojí. Takže já jsem kvůli tomu udělal takovýhle jednoduchý rezistorový reostat.
který je akorát pro tenhle ovočlánek. Z nás jsou tady rezistory 50, 100, 250, 500, 1000, 2500, 5000 a 10000 ohmů. A já to zařadím do série s tím ampermetrem. To znamená, tady mám centrální. Jinak pro vedení je elektrikářská lišta a nerezové šroubky. Vřele doporučuju, dá se s tím postavit cokoliv. Tak a teď, abych to měl správně, takže jdu na ampermetru z plusu, vracím se na minus. Takže první, co udělám, nechám to na prázdno. Takže jestli můžu, 0,921 a 0 na 5 proud. To je proud kolik? 0,91 na 5 a 0 proud. No a teď to zatížím 10 kOhmy, to znamená ta první zátěž 0,65, 0,12. To spodně teda... To dolně prout, no. To jsou miliampéry? Miliampéry. Zatížím to víc, 0,48, 0,2. Jo? 0,73, 0,07. Nula celá 0,28, tam byl nějaký skok. 0,28, 0,27. Pardon, tady to bylo fakt nějak špatně. Tam mám, to musím zrušit, tam nějaký blbý rezistor, si musím přeměřit. A další je 0,18, 0,33. 0,10, 0,36. 0,04, 0,38, 0,03, 0,39, a když to dám do zkratu, tak 0,00, tak 5000 a 0,39. Jednak když se z toho udělá graf, tak, no, teď se mě zeptal, kde máš grafy, no. Tady, dobrý. Normálně používám, že jo. Tak, průvodce grafy. Nevím jak vám, ale mně se strašně moc nedaří přesvědčit děti, že skutečně budou používat x, y. Rovný graf. To je přesně učebnicový průběh. Prakticky úsečka. No, ale teď budeme pokračovat, jo? Další takové chuťovčičky. Když už člověk má baterku, tak by rád věděl, jaký dává výkon. Máme napětí ve voltech, proud v miliampérech, to znamená, když vynásobím ty dva řádky mezi sebou, tak výkon lítá od, samozřejmě od nuly, když je to na prázdno, po maximální, co tady vidím, je 0,1 miliwattu. Když se to vyhodí do grafu, tak to udělá něco takového. Prostě má to jakési optimum. Mimochodem fotočlánky se chovají stejně. Potřebují být zatěžovány nějak optimálně, aby měli maximální výkon. No a vy si teď vyzkoušíte to, co je ve všech návodech na webu, prostě rozsvítíte ledku. Vřele doporučuji čiré ledky, protože na nich je vidět i strašně slabonký proud, že už svítí, což ty difuzní, ty, co mají barevné čepičky, tak se jim moc nechce. Mám to sná oblbuzdolnost mě vedla k tomu, že kladný pól je ohnutý do pravého úhlu a označený červenou izolačkou. Tak vy už asi víte, že když vám takhle rozdám každé skupině ledku a vy připojíte, jo, tohle už prosím vás rozhoďte ty měřáky a pracujte s tím přímo. Tak to neudělá, ty už to Leoši viděl, jak to neprozrazuje. Jeden ovočlánek nic nerozsvítí, takže teď je potřeba spojovat se ve skupinách. Zapojte se skupinou sousední sériově dva ovočlánky. No prosím vás, já už prozradím, potřebujete tři ty články spojit sériově, abyste něco viděli. Tak, prosím vás, svítí, aspoň trošku. Tak, čtyři. No a teď prosím vás, nejhorší bod dnešního večera. Kolik by bylo potřeba ovočlánku, aby ta ledka svítila tak, jak má svítit? Ne, že trošičku svítí, ale svítí. Z toho, co jsme proměřili ten ovočlánek, tak maximální výkon, když to zaokrouhlím, je 10 mW. Ta ledka, ta bílá, kterou tam máte, má 3,5 V na 20 mA.
To znamená, má 70 W. 70 mW, omlouvám se. Aby ta bílá ledka svítila tak, jak má, potřebujete 700 ovočlánků. Nebo řečeno jinak, ta ledka teď svítí na méně než jednu setinu svého výkonu. A je to vidět. Protože máš 3 ty články. Jo? Takže lidi, prosím vás, tvrdit, že někam zapíchám hřebíky a ono to bude svítit a hrát a všechno, je naprostej nesmysl, protože nebude. A já považuji za strašně důležité dostat se právě tady k těm úvahám, jaký to má vůbec výkon a co z toho můžeme požadovat. A zase je otázka, jestli teď vůbec tedy na ten optimální výkon, protože jenom pro vaši představu, jak jsme to zatěžovali, tak ten výkon lítal. A já to budu teď říkat v mikrovatech, jo, ať nemusím dávat desetiny čárky. 80, 96, 76, 59, 36, 15, 12, 2. Při zkratu tam byly 2 mikrovaty. Sice to bylo do zkratu, ale vykončil do háje. To znamená, je otázka, jestli teď ty články jedou v tom režimu, kdy mají největší výkon, možná menším. Tady to je méně než setina toho výkonu, který by to mělo dostat. Svítíme parádně, ale to je to krásně svítí. Režim na režim svítí. No, takže pozor, právě nemá smysl to měřit na prázdno, protože ta ledka to tak dramaticky zkratuje teď v podstatě, že to ukazuje něco úplně jiného. To je skutečně zdroj, kterého nemůžete, musíte říct v tenhle okamžiku dělat tohle. Ne, že jako má nějakou všeobecnou vlastnost. Já si myslím, že když si tohle děcka proměří a vidí, tak jako pak už jim ty věci, proč ta žárovka i klesne, a když připojím druhou paralelně a třetí k té ploché baterce, už jim začíná být jasná, protože tohle dělají všechny zdroje. S tím, že kdo učíte na střední škole, tak je hrozně pěkná laboratorka zátěžové charakteristiky, ale pro různé typy zdrojů. To znamená, někdo má tady ten ovočlánek, někdo bude mít pořádný chemický článek velký, někdo bude mít termočlánek, někdo bude mít fotočlánek, někdo mechanický generátor, někdo tu plochou baterku, jo, někdo adaptér. Tohle totiž se chová jako zdroj se stálým vnitřním odporem, což je dost atyp. Běžně to, co vlastně učím se jako model, tak ten nový článek se tak chová. Tak, takže račičkování z články, ale ještě nekončí, můžeme pokračovat dál. Samozřejmě, kdybyste někdo chtěli udělat podrobnou analýzu těch obočlánků, tak je to velmi slušná maturitní práce. Si myslím, když se to rozebere do detailu, různé podmínky, plochy, jo, a já nevím, různé typy ovocí, a i ty různé typy jablek budou dělat hodně. Když se do toho nacpe chemie, jo, mimochodem lidi, jedna věc, když jsme u té chemie, já abych byl za hroznýho frajera, tak jsem si ještě díval, jak vypadá chemický vzorec kyseliny citronové a jablečné, protože jablko má směs obojího. No, je to strašně složitý. Třeba ta kyselina citronová má 3 skupiny COOH. Což nám vždycky říká, že to je něco a COOH. Tam jsou ty skupiny 3. A teď, když je to ve vodě, co z toho disociuje? Jedna ta skupina? Nebo disociují všechny 3? Co se tam do prčic děje? Poslední věc, o které chci mluvit, a to tak plus minus stihneme akorát, jsou akumulátory. A já ho teď nebudu rozcházet, protože to časově náročnější olověný akumulátor v demonstračním provedení. Dá se to udělat různě, nejlepší jsou je mít 2 olověné plechy, což tady udělám tu zprostěnu, že když máte ty 2 olověné plechy, tak to funguje. Ale udělám jenom postup, protože to je nadlouho. Ty 2 olověné plechy ponoříte do kyseliny sírové a necháte je tam delší dobu. Tomu říká se tomu formování elektrod. Když potřebujete, aby se to olovo povléklo, mě už to nemyslí síranem olovnatým, tenkou vrstvou síranu olovnatého. On má jednu výhodu, že na rozdíl od těch ostatních kovů, ono by to teoreticky fungovalo i s jinými kovy, ale u toho olova ten síran olovnatý celkem dobře drží na tom olovu. Zatímco když tam dáte měď, tak vznikne síran měďnatý a ten odpadává. Když tam dáte vzínek, vzniká síran zínečnatý a ten taky odpadává. Zatímco síran olovnatý drží na tom olovu. Proto se použije olovnaté články. No a
Teď ta fyzika, to je krásná, že jo? Protože vy právě musíte nechat zaformovat, aby už to bylo obalené. To znamená, já to dělám na začátku hodiny, že to prsknu kyseliny, nechám to tam být 15-20 minut. Pak to připojím na zdroj. Připoje se to přes ochranou žárovičku, abyste regulovali proud ochranou žárovičku. Normálně klasickou 2 desetiny ampér. A ona svítí a necháte to nabíjet. Probíhá tam elektrika. Samozřejmě první otázka je dětskám, co se stane, když strčím dva olověné plechy do kyseliny. Bude to článek, pokud jsou při smyslech, tak vám řeknou, že nebude, protože je to, jsou to stejné plechy. Spousta řekne, že jo. No v pořádku, jako víme, co učíme, že jo, to nás nemůže překvapit. No a když jsou zaformované a do toho pustím proud, tak vlivem té elektrolýzy se zase kolem jedné té elektrody vzniká koncentrace kyseliny. Sírové vyšší, kolem druhé se hromadí ionty vodíku, to znamená na té jedné elektrody se rozpouští ten síranolovnatý a na druhé se naopak hromadí. Tam, kde se hromadí ty síranové ionty, tam je větší vrstva. No a za chviličku asi máte jednu elektrodu obalenou tlustou, relativně tlustou vrstvou toho síranolovnatého, druhou máte čistou. Máte dva různé vodivé povrchy. Když to necháte být, přepnete to na žárovičku, chvilku to svítí. Tohle je demonstrační provedení. Tohle dělat s dětskama je praktický nesmysl. Jako žákovský pokus, trvá to dlouho. Rozdávat jim nádobky s kyselinou sírovou není úplně ideální. A když jim to uděláte v nějakém mikroprovedení, jak jste tady viděli, tak prostě to neutáhne tu žárovičku. Takže něco za něco. V žákovském provedení se to dá udělat. Máme jabka, že jo? S jabkama jde skoro všechno. Případně to jde i s bramborem mimochodem, cokoliv vodivého. A mě jde o to, abyste si to zkusili sestavit. Omlouvám se, nemám teď ty multimetry, ale vy si to aspoň zkusíte co a jak. Můžeme to pak vyzkoušet s tím jedním mojím velkým. Jak udělat takový akumulátor? Potřebujete dva stejné plechy. Přiznám se, že je úplně jedno, jestli jsou dva měděné, dva zinkové, dva ocelové, dva jakékoliv, dva stejné plechy. Je dobré z didaktického hlediska nemít ty samé plechy, s kterými dělali články. Protože oni si budou pamatovat, že jednou s tím čtverečkem bylo něco a po druhé s tím čtverečkem bylo něco a tak ta palica se jim tak trošku jako promiklikuje. Takže nejlepší je udělat hliníkové elektrody, jsem zjistil. No a jak udělat hliníkovou elektrodu? To si vyzkoušíte. Prostě vezmete si dva ústřižky papundeklu, nůžky, alobal, kuš. A nůžky tady bývaly, nůžky, když jsou donešené. Já jsem měl jinačí, já to nevadí, děkuju. No a to je můj cestovní výukový alobal, tak podle toho vypadá. Alobal, jak jste si možná už někdy všimli, má dvě strany, lesklou a trochu matnou. Hliníková elektroda se vyrábí takhle. A máte hliníkovou elektrodu, jo? Uděláte si dvě takové a prsknete mezi to. Citron fakt není dobrý na ty plátky, protože to rozblentane všecko. Jabko nebo brambor. Dáte si dvě, omlouvám se za slovní popis, ještě jednu. A připojíte to normálně prostě krokosvorkama na plochou baterku. Dává se to tím lesklou stranou hliníku nahoru, alobalu. Znova říkám, je to podrobně popsáno na šuplíku, takže spíš to beru, abyste to viděli v reálu. Necháte to minutu, dvě běžet na plochou baterku. Samozřejmě dá se tam měřit ten proud, který tam teče, není nijak moc závratný. Pak když, samozřejmě chycené tím količkem, pak když to odděláte a dáte na měřák, tak zjistíte, že to ještě určitou dobu ukazuje několik desetin voltů, něco kolem 6, 8 desetin voltů. Vy jste si z dvou kusů alobalu a kusu jabka udělali vlastní akumulátor. Neříkám, že s tím něco rozsvítíte, ale máte akumulátor. Pokud použijete vernier nebo nějaký jináčí ampermetr, tak když si proměříte vybíjecí proud přes nějaký rezistor, tak se dá dokonce určitý kapacita. Samozřejmě nebudou to 2000 mAh nebo něco podobného, jo? To bude to trošičku míň, hodně míň. A co je nejkrásnější, když to pak rozděláte, tak zjistíte, že jeden ten alobal je lesklý a druhý zmatněl. Protože tam došlo k chemickým reakcím, vzniká tam směs citronanu hlinitého a jablečnanu hlinitého. A jaký to má chemický vzorek? No humus, jako. A právě já vůbec netuším, na kterou tu COH skupinu se vůbec to bude navazovat. Jedné uprostřed, jsou na krajích, jo. Takže to asi ne.
Takže tímhle způsobem se dá i s dětskama vyzkoušet akumulátor, kde prostě vidí, že když to připojí na plochou baterku, tak to potom chvilku má nějaké napětí, sice nemoc dramatické, ale má. Jsou schopni pozorovat děje na elektrodách, že se tam něco stalo. No a když vy jim to doplníte tím velkým experimentem s tím olověným akumulátorem, tak si myslím, že by to mohlo stačit ke štěstí, že by s tím mohli pracovat. Takže mě už odzvonili, já vám děkuju za pozornost a ať se vám to hodí do věci.